Dalším soutěžícím je Matěj Horsák z Uherského Hradiště Mařatice, ročník 2001, členem folklorního souboru Cifra od roku 2014. Když jsem se ptala na dosavadní úspěchy ve verbířských soutěžích, tak byl tajemný a řekl, že se nechce chlubit. Vybral si píseň Ještě svůj já. Mezi jeho zájmy patří kultura a cestování a letos před karanténou stihl ještě se souborem navštívit Chile. Když jsem se zeptala, jestli by ještě diváci měli o něm něco vědět, tak řekl, ať si pak přijdou na štamprlu a zeptají se sami. Takže se dobře dívejte, ať víte, za kým potom máte jít. Matěj Horsák. Ještě svůj já, ještě svůj já, šohajá mladý. Ale slavíme, čkeme červený, píme si rádi. A já to bíle, požuji já, o tom veselo pod hájom zavera. Dalším soutěžícím. Mám tady dotaz z muziky. Zametáte prosím také doma? Ano. A jak často zametáte? Každý týden v sobotu. To je obdivuhodné. To si zaslouží potlesk. Thank you.
Celý den jsou na radnice, nikdo mě nezatleská, podívejte, tady dvě minuty a už je to.